OK, jsem zpět, video skončilo a já jsem se prostě neslyšel v těch sluchátkách a navíc to nějak šlo do toho mikrofonu, nechápu, proč, když je to úplně jiná díra. Dobrý, pustíme se do toho. My jsme tady nechali, že jo, Karinu, ona tady byla ve videu, že jo, s náma. Naše kočka krásná, koukněte se na ní, wow, to je strašná nuda. My víme, no, a hlavně seš duch, víš o tom? Koukni. Tak. Hele, jak to? Já ji nemůžu procházet, tyjo. Když jsem tady se pokoušel předtím nahrávat, tak jsem ji normálně procházel, že jo. Teď ji tady dýchám za krk. Kočička. OK. Dobrý, každopádně ve videu jsme se dozvěděli, že se k nám blíží nějaký jednotky a my musíme zabránit v tom, aby nás dostali tím, že aktivujeme obranný systém téhleté základny, který je momentálně vypnutý. Takže se do toho pustíme. Tady máme nějaký to ámo, si ho vezmeme. Tady je úplný prd. OK, tamhle je nějaký pán. Tady je to, myslím, ideální pozice na granátomet. Jo, a tyjo, to byl plamenometník. A on neumřel, ten blb. Ale teď už myslím, jo. Dobrý, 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 všechno je to skvělý. Všichni jsou mrtví. Teda já vím, že jeden tam utek někam dozadu, ale to už je jeho problém. OK, je tady někdo? Není. Budeme čekat. Dělej, chceme jít dolů. No tak. Nějaký rozbitý. Sakra, teď, kde bude východ? Tady. Jo, tady je kámoš. Čus. Hele, jak to, že neumíráš, ty vole, jsi normální? No vidíš to. Tak. Já jsem nějaký, ty vole. To je nějaký velký poklopník. OK, obereme si o zbraně, že jo? Ani nevím, jestli je potřebujem teda. Že jsem používal, hele, hele, tamhle je kámoš. Dobrá, dobrá. No. Nemáme nic, takže si vydáme zpátky. Jsou všichni mrtví. Tady nějaká fialová krev, ty, to je nějaký divný, ne? Cože máš fialovou krev, kámo? Ty máš takovou nějakou nepřirozenou pozici, takovou pozici neslučitelnou se životem. Bobečku. A jo. Tady jsme byli? Nebo nebyli? Asi byli nebo nebyli, ale každopádně tady nic není. Takže půjdeme tady do té velké díry. Co vůbec nelíbí, že nemůžu střílet ze žebříku teda. Tady na mě může někdo čekat, jakože i čeká. Kámo, to musíš prvně rozbít a potom střílet, víš? No, ty nevíš co. Dobrý, děkuju, ještě jednou. Fajn, kluci. Zatím nám to si myslím jde. Ty ale ty jsi mi dobře dostal teď, tyjo. Ubil mi čtvereček kvůli tobě. Nenabíjej, nenabíjej, když nechci. Jo. Sakra, jo, ty ses přemístil, ty parchante jeden. Dobrý, dobrý. Si myslím, že se klidně můžem vyléčit, že jo. Ty, ale my nemůžeme zpátky za Karinou. Já na ten žebřík neskočím, nebo jo. Hop. A jo. Je to atlet. Tak, teď si vezmem bulldoka, protože já tu brokovku moc nemusím. Jako kdyby to šlo sundat na jednu ránu, tak je to ideální zbraň, ale stejně do nich musíte valit, ty jo, to je jako divný. A bulldog je prostě bulldog. S tím se dá pálit na dálku, je to fajn zbraň. Tak, a já vůbec nevím, ty jo, kde mám aktivovat ty zbraně. Respektive máme aktivovat tady Repower the Defense Systems. Takže někde asi jo, no. Bych řekl, vypadá to tady jako nějaká rozvodná nebo nějaká energetická věc. Ty jo, to bude nějaký plyn, já debil jsem to dostřelil. Mám takový nápad, hoši. Haha, ty já se trefil, já jsem tak dobrý. Ty hajzle! Normálně s plamenometem na mě jde. Ty seš ale parchant. Oh,
Au. Ty, já jsem nevěděl, že když hořím, tak ještě chcípám. No, což dává celkem smysl teda. Ach jo. A hele, přišel jsem na to, jak se ruší videa. To se neřek, co? Jo, ale přišel jsem na to, ale teda nejdou zrušit všechny. Protože tyhle videa se ruší tak, že prostě dvakrát kliknu na myši, že jo? Ale některý fakt zrušit nejdou. Takže není to tím, že bych to prostě neuměl, ale je to tím, že to prostě nejde. OK, takže tady už to známe, že jo? Stará známá situace. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám vás, Minecraft. Tak. Dobře, už hoří, takže po něm. Tak kámo, ty zaběh někde tady, viď? Kde seš? Bylo to? Z výskoku, bez držení. Dobrý. Máme všechno a teď půjdem dolů, nakopem jim prdele, lalalala. Hop. No. Jak co, no. Dneska jsem byl ve škole zase. A jediný úspěch té škole byl, že jsme si aspoň to tam zašli na pivo, takže jsem byl nalačno po těch plzních takový nějaký opivněný. Ale tady někdo předtím byl, ne? A jinak teda jsem psal to zkoušku z matematické analýzy, jo. Pokud nevíte, co je matematická analýza, tak buďte rádi, jako jo, protože to fakt není něco, co by člověk chtěl vědět. Já to vlastně ostatně vůbec nevím, takže... Že kdybych to věděl, tak z toho nemám jenom 15 bodů, že jo. A potřebuji bohužel 37. No nic, no tak si ji udělám příští rok, to taky není problém, že jo. Pokud teda udělám ještě jeden předmět a dostanu se do dalšího ročníku. Ale matematická analýza je fakt hnus, jako to je prostě samej arcsin, cotangens, sinus, Eulerovo číslo pi 3x krát e a prostě musíte z toho něco spočítat a absolutně nevím co. Ale tady je nějaká tajná štučka. Tyjo, i s žebříkem. Dobrý. O tom jsem vůbec nevěděl. To se mi líbí, já jsem ani nevěděl, že tady můžu řešit jako situace více cestama, když to asi teda nebude všude. A nebo je tady jenom tahle blbost, no to mě poser, ty vole, to jsem si vůbec teda nemyslel, že bych... Ale hele, jo, tady jsme byli. Kde jste? Jo, oni jsou nahoře. No a to se jako musím vrátit tu samou... Ne. Asi jo, no. Se musím vrátit tou samou cestou. Ano, to má každý rád. Když se musí vracet jako idiot tou samou cestou, kterou přišel. A šel tam vlastně jenom kvůli zbytečný blbosti. OK, vylezu tady, tady se sehnu. Tak. Čus. Dobrý. Tamhle byl někde ten blbec s tím plamenometem, že ano? Přichcíp? Nebo ne? Já nevím, jak to s tebou vypadá, kámo, takže... To mohl bys třeba vylízt, že jo? No pojď, pojď. Dobře. Tak, a teď tu je někde ten pablb s tím plamenometem. Pořádné! Sakra, tak kde je? Jo, udělal jsem tuhle věc, když tam vidím ten kukřík. Neudělal. Takže si dobijeme lékárnu, ať si můžeme pozbírat kukříky. A doplnit si nabíječky do lékárny, zdechni. To se mi líbilo, to bylo takový úderný. Tak, ten s tím, a teď se to kouzlo, ten s tím plamenometem byl někde tamhle, že jo? Myslím, že jo, určitě ano. Tady něco bylo, vlastně náboje, ty se vždycky hodí. Tak, půjdeme oknem. OK, teď jsme ho buď přešli, anebo... Nebo počkat, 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 teď. Když on byl tady, a tady jsme byli. Tak byl tady, že jo, protože já jsem tady dostřelil ten sud. Au. Tebe jsem si vůbec nevšiml, to parchante. Jo, tady je. Ten blbec. Ale já se přes něho nedostanu, že jo, tyjo. Že on za mnou nechce vyběhnout a já ho tam nemám jak trefit. Půjdem tady do těch dveří. Protože se tam jít dá. Tady máme co? Pouze náboje? Je to dost trapný. Hele, ale mohl bych ho dostat tudma.
No jo, kámo. Já myslím, že jo. Kde on byl? Kde on je tady? On na mě nemůže přes to sklo auto jsem trošku. Dobře. Po něm. Buk. Pěkně. No a tam je vlastně něco úplně nic. Jo, tady je nějaká výtahová šachta, takže tam si zřejmě přivoláme výtah. Tak na to už se velice těším. Těším se moc. Tak, tady to pustíme. Teď to něco udělá. Yes. Výtah. Hold on. Dobře, takže jdem zpátky. Au. To mě strašně bolel loket, protože jsem byl navalený na levou stranu. A zapřenej o hranu stolu, no tak dělej něco. Tyjo. Proto nemám rád tu brokovnici, ona je taková pitoma. No, pokládám, že půjdem tady, někdo tam na mě sice střílel, ale já ho těžce prdím. Tyjo, proč jdu dolů? Je takový džoury. Tyjo, co tam bude? Jaký permoník. Troll. Ne, trollové žijou pod mostem přece. OK, ale někdo tady po mně střílí a... A kde je? To jako po mně střílí od tamtuť. Tyjo, dobrý sniper. Já mám sice sniper taky, ale... Vezmu si. Ale ty jsi tady. Vem si to. Máš to. To jsem se jako do tebe netrefil, jo? To si děláš ze mě kozy. Dobrý, no. Nevadí. Vezmu si samopalníka. A... Tak. Vždycky říkám, budu točit video, musím být odpočatý, musím být jakože nahezený, prostě celkově spokojený, abych všechno mohl v pohodě obkecat a tak dále. A vždycky, když jdu točit video, tak mi buď bolí hlava, nebo jsem unavený, nebo jsem po opici, nebo jsem trošku opilý. Takže asi bych si to měl časem nějak promluvit sám se sebou. A probrat, co teda jako míním dělat, že jo? Dobrý, kámo, kde seš, já vím, že seš někde tady, a ty tady nejseš, ty seš ale Parchan. Ach jo, tam někdo je, že jo. Není. Dobře. Jak chce, tyjo, to jsou nějaký super mašinky. Nevidíš, že nabíjím? Že jo, z přívozu. Tak. Dobrý, ale vůbec někde mám jít teďko. Asi tam, když tam běhají nějací pánové. To jak krásně běží, jak kačenky za sebou. A pořád běží, ty. Takový běžecký trio. Tak jo, hoši. Dost bylo sraní, přejdeme k hraní. Nechcete mi říct, že jsem tady šel jenom pro toto. Zajímě ano. Ach jo. Jsou takový super tajné. Tajňácký chodby, kterých se to seká. Dobře, takže předpokládám, že máme jít na úplně opačnou stranu, anebo prostě skočím tady dolů, že jo? Já se nemůžu trefit, oni mě seru, jak běhají. Můžeš stát na místě a čekat, až tě zabiju? Se skácel, ty. Ježíš, tam je ten debil. Kdo je po něm? No a co teď jako? Jsem tady a prd, tyjo. Jo. Snad není možný, tyjo. Venku je nějaký kravál, ten. Dneska to není ideální den na nahrávání videa. A začíná mi popravdě něco trošku mírně srát. Ale zatím nevím, co to je. Ale já na to časem přijdu. Dobrý, já jsem tady skočil a nic tady jako nemůžu udělat. Jo, tamhle to jsou nějaké kamarádi. Jak to řeknu? Já myslím, že to jsou nějaký auta, tyjo. Doufám, že se z toho vyřine oheň teďko. Byl velice nadšen. Dobrý, tohle nefunguje.
A tohle funguje. Return to Karina. OK, takže asi půjdeme cestou, jakou jsme přišli, že jo? Čili k tomu výtahu a... Ježíš, já slyším Karinu. Oni něco dělají. Karina. Co zase je tohle? Proč se to celý cepe do prdele? Co to sakra? Byl nějaký turbový vůk, ty asi. Zvláštní. Dobrý, já tak já jsem aktivoval tu, že tu obranou věc. Se tady přece nemohl nikdo dostat, teď to musel rozcílet na prášky, tu obranu věže. Zvláštní věc. Saving, saving, takže tam se bude určitě něco dít. Nabitej sem. Dobře. OK, tady nikoho nevidím. Bude určitě nějaká past. Jo, tady se kamarád plazí jak kačenka. Respektive on vlastně dělá úplně, že jo, kačenku. To jsme vždycky museli dělat v tělocviku, ty. Jsme byli takový učitelé a on vždycky se nasral a řekl, tak a teď si dejte prostě 20 minut kolečka kolem té, jo, plyn. Au, pryč od něj. Dejte si prostě 20 minut kolečka kačenky okolo tělocvičny, bylo fakt super, jako člověk se pak nemohl ani postavit na nohy, ty. Jo, dává kouř teda. Doufám, že teď přijde nějaký blbec, něčím mě střelí. Tak, dobře, jdeme. Jdeme, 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 jdeme. OK, OK, ještě tam byl asi jeden vevnitř, protože mi něco trefilo, ale kašlu na něj. Můj úkol je dostat se tady. A už tady jsem. Hop. Tak. Animačka. Tyjo, tak to je dobrá džuzna. Na Karině asi přistál raketou plán. Ale ona to přežije, ona je smrtelná. Borkyně. Ta krev není ani její nakonec, jo. Ty, ale rychle jsem to přešel. Teda ta herní postava, že? No, je, tohle bude asi virus, že? Já se napiju, snad tam bude slyšet. OK, tohle je loading, to znamená, že... Juhu. Ký volí. Tyjo, a Predátor. I'm sorry, Jack. You don't understand. Počkat, tohle je napínavý. Karina. Ona vždycky uteče, to je taková... ženský ústroj. Dobrý. Takže nám začala další mise, to znamená, že s touhle misí se setkáme v příštím videu. Takže se s váma loučím. Já jsem Kylos, pokud se vám video líbilo, dejte odběr. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video líbilo, okomentujte a napište proč. A pokud se vám to nelíbilo, tak prosím se zdržte všeho. A ještě někam pryč. Ale například, pokud se vám něco nelíbilo, ale máte konstruktivní připomínky, co zlepšit, a je v mých silách to zlepšit, no tak mi to samozřejmě napište. To já si samozřejmě rád přečtu a řeknu si, aha, ten kluk má pravdu. A nebo budu nasranej a probiju doma pěstí dveře. Ale tak to už prostě je. Takže. A co jsem to ještě chtěl? Jo, a pokud se vám nelíbí Pariach, zkuste mrknout na moje retro let's play, nebo na nějaký další bordel, co tam mám na kanále, ono to bude přibývat. Až mi skončí zkouškový, tak se začnu věnovat svýmu rozpracovanému animovanému filmu, což bude totální zombie nářez. Dobrý, tak se mějte, čau, loučím se. Subscribe!